O ženských právech se dnes mluví poměrně hodně. Většinou v kontextu gramatiky, nějakých jako jazykových nuancí, počtu žen ve vedení firm, nebo zvednutých, nebo zachodových prchýnek. Skoro jako bychom možná měli za co bojovat, protože vlastního práva jsme už přece dosáhli. Ráda bych však připomněla, že právě na ženy nejsilněji dopadá bytová krize, exekuce i nízké mzdy. A ráda bych připomněla, že dodržování práv žen není porušováním práv mužů. To dodržováním práv všech. Když ženy budou mít kde bydlet, i muži budou mít kde bydlet. Když ženy budou mít vyšší platy, i muži budou mít vyšší platy. A když skončí exekuce v ženy, měly by skončit i pro muže. Kvóty na vedoucích pozicích by se mohly zdát jako dobré řešení, ale věřte mi, není tomu tak. Je mi totiž jedno, jestli na mojí práci se bude přiživovat majitel nebo majitelka firmy, jestli mi muž nebo žena neprodlouží nájemní smlouvu, a je mi jedno, jestli tady třeba našeho fotografa bude stahovat ze sloupu policista nebo policistka. Pojďme společně vytvářet takový svět, ve kterém se nám všem bude dobře žít. Pojďme společně vytvářet takový svět, ve kterém si budeme rovni všichni. Nejenom muži se ženama, ale i některé předtím byly chudé, s ženama, které předtím byly bohaté. Ženy, které předtím... které se nenarodili s vagínou, s ženama, které se narodili s vagínou. Pojďme vytvářet takový svět, ve kterém si budeme všichni rovni a ve kterém nebudeme třeba umírat hlady nebo zimou na ulici. Díky.